Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Dead Effect. Ještě než se pustíme do další mise, tak bych se vám chtěl omluvit za to, že poslední dobou nevycházely moc často videa a pravděpodobně to bude i tak pokračovat. Takže se omlouvám za to, že tyhle následující videa budou vycházet méně. Každopádně bych měl dodržet alespoň to, že vyjde alespoň jedna nějaká ta epizoda týdně. Je to z důvodu toho, že jsem byl posledních pár dní trochu nasraný, já pořád trochu ještě jsem a vůbec jsem neměl náladu nějak natáčet videa, tak jsem si řekl, že si dám radši pauzu, než aby to stálo totálně za hovno. Každopádně už to nebudu nějak dál zdržovat a pustíme se do další mise. OK, jsme teda tady, pravděpodobně tady jsme, no, nevím, jestli jsme tady úplně skončili, no, jo, určitě jsme tady skončili minule, jenom nás to hodilo trochu jinak a tady už vidíme, že máme nové nepřátele. Takže, wow, tohle bude docela krutý. OK, docela mi to sere tyhle dasraný střihy, ale, no, uvidíme, jdeme na to, snad už to nebudu nějak dál pokračovat, protože už jsem vážně teďka docela nasraný, tak jdeme rozstřílet ty sivině. OK, o, tohle nevypadá úplně dobře s náma, no radši, no nevím, tohle asi, kurňa, tam nemáme jít, tohle asi nepůjde dávat úplně tak headshoty, jak jsem si myslel. A co to tu? Wow, oni, celá krutý, to se zkouší nějaký pokusy. Peníze si vezmeme, se bude hodit, 2000, nevím, tak plus něco aspoň. Tak, vymlátíme tady tohle. Jo, jinak se ještě omlouvám za ty epizody, že to bude vycházet tak trochu na hovno a má, můžem tady jít, no, počkat. A náš starý známý, akorát, že už asi nejdou úplně na jednu ránu ty headshoty, nebo jsem se blbě trefil. No to je jedno, každopádně to jsou zasraní zmrdi a jdeme jel. O, co to? Počkat, oni hází, hodíme restart, tohle rychle projem znova. Nejsme úplně až tak dál. Ty vole, proč nás to hodí vždycky ta kamera, tak... OK, jdeme na to. Dobrý, trochu je to skropíme, jenom tak, aby jsme je dostali a oni ne nás. Zajdeme si pro ty peníze, nebo oni už tam, jo, jsou tu pořád. Tak vymlátíme tu skříňku a budeme se muset dávat pozor na ty kretény, co tam hází ty bomby. Pravděpodobně už vím, kdo to asi je. No, nebo spíš, co je to za typ. Uvidíme. Tak, pořád nic. What, ale co tam sakra bylo? To možná bude někdo, kdo bude nějaký raketomet, no. Máme to ještě jednou a když tak to pak střihnu. Počkat. Ty vole, vždycky nás to hodí, že se díváme na strop. No, co sere. Dobrý. Ještě jeden. Fajn. Asi budeme čekat úplně za těma dveřma a dávat si pozor, aby nás nějaký kreten nevletěl a uvidíme, doufám, že to teďka už vyjde. Ty vole, tohle mačkání vždycky. Tak jo. Dobrý, schováme se tady. Já to otevřu radši. Ale to by to mohlo být v klidu, kdyby jsme byli tady. Oni, doufám, že... Jo, jasný, tady... Jo, počkat. Ne, nebo já jsem myslel, že... Sakra, kdo to tam hodil? Někdo tam z toho pro něco hodil, ne? No, se jenom slepej. Tak, dobrý, to jsme dali. No, nemyslel bych to furt nabíjet, nevím. A, tam jsme jací... My jsme jim tam mohli hodit granát, aby si taky zkusili. Teď něco tady vybouchlo, že jo? Ups. Dobrý. To by snad mohlo pomoct. No, už tam nikdo není, tak jo, OK, otevřete se dveře a jdeme dále. Tak jo, hlavně pozor, jak tu náhodou nás nevyletí nějaká bomba, protože co mi tam má dělat? Počkej, do prdele, my jsme měli...
jo, datový terminál, někde poblíž. Že by byl, a, ale tady to ale nebylo otevřený, sakra, to je otevřený až teďka. No nevadí, jsme si to porozlídnem. Ta další tady tyhle ty svině. A to půjde, no i když. Prdele. Dobrý. Já jsme v klidu. Tak, nová zbraň. Co to do... viděli jste to, co tam někdo... Ne, ten oblíká světla, už jsem myslel, že po nás někdo pálí. Aha, aha, super. Granáty, já možná si ho musím nějak koupit nebo něco. Sakra. No, musíme střílet do hlavy, aby jsme dostali. Tak, pobereme si tohle, co bude hodit. Životy máme plný. Tady se podíváme. Tak, co je zase peníze? Oh, ale kruci. Celá dost. Tak, ještě tady. To se totiž vyplatí do těch skříněk lest. Jo, nějaká munice. Co to? Jo, jasně, jsou tady, ale já jsem z toho vůbec nevšiml tady těchhle kretén, že oni to ještě žijou. To jsou ale svině zase, no nedobré. Co teďka, já si, no než se, nevím jestli by se nám to dole, já si to hodím. Tady tohle rychlejší léčení, tamhle ještě něco vidím, nevím jestli už máme plno munice, že si nemůžeme nic vzít a půjdeme tady. Dobrý, jak nás to ještě nepřivře, to bychom to chcípli úplně. Jak největší kreténi a teď půjdeme dále, ok. Tak, tady snad nikdo není. Co? Oni žijou tyhle, tyhle malé svině? Doufám, že jsme někoho nezbudili. Prdele. Wow. Ale jsme v pohodě. Nic jiného tu není, počat. Máme to jedno, můžeme jít dál. Doufám, že teďka, když otevřeme dveře, že to bude v klidu. Ok, snad jo. Tak vezmeme tohle. Ne, vida. Jo, to nás nějak odmrzklo něco. Jo, já to chci, ok. Fajn. Tyvo, co jsem zase do... Aha, jo, jsem jenom kretén. Tak, tohle. Ok. Jo, fajn. Jedna šest... Co? 1672? Nevím teďka úplně přesně. Ok, takže jsme se měli vrátit zpátky. Jdeme teda. Wow, někdo se nám to probral. Ale jich to docela víc. O, to je to hop. No to, to ne, to ne. Ne, zkusím nějak uhýbat, protože ještě tady. Wow. Jo, jich tu je, ještě, ještě víc, než jsem myslel. Dobrý. Tyhle, teda krev za strana. No to si budeme muset dát pozor. Zkusíme... To prdele. Dobrý. Zkusíme jeho tohle. Jo, co to vyšlo. Ok. Vezmeme si munici, ještě tenhle. Fajn, že by to neměl někdo být. Takže ještě si zkusíme. Jo, dobrý, vzalo se nám to. A to radši tu munici tak proberu, jak kdyby náhodou. Tak, munice je maximum, nemůžeme běhat. No. Ty doufám, že nás tady nic nezabije, protože tady má... Tady minule lítaly ty bomby, nebo co? Dobrý. Fajn, nebijeme si, máme čas. Teda aspoň doufám. Co ty kr... No tak to ani náhodou. Tak, my jsme měli tady, že jo. Tady hodíme ten, doufám, že tam bude napsaný, jak jsem fat. Já 1672, dobrý. Přístup udělen. Jo, dobrý. Tak, můžeme jít dál. A...
Najdi komoru na vylepšení skafandru. Fajn. Wow, tak tohle ne, tohle jste přehnali s takovým množstvím. Dobrý, ale jsme ten hlavní lehlo, co koho jsem chtěl dostat. Vezme pěkně v prdeli. Ty vole, jich tam je čím dál víc, no to si děláš prdel. OK, musíme dostat. Můžu tam někde slyšet, jak to má opuštěný teďka v reprácích. Abychom tam mohli, já už vím, co uděláme. Já se docela hodil, přežil to někdo? Až na tady toho kreténa. No, pravděpodobně ne. Tak, vymlátíme tohle. Vím, co tam bude, aspoň něco. Není tu nějaký... vybíjení života, nějaká ta léčebna. No, pravděpodobně ne, ale tak nám se to dobije samo. Pobereme tu na munice maximum. Tak, dobrý. Počkat. A nohy, nohy bychom si mohli. To si až prdel, že my jsme mohli jenom jedno. No, sere na to. Najdi, dobrý, to jsme udělali a teďka. Já jsem... OK, zkusíme i tady. No, tam se pravděpodobně nepůjde. Co dělá tohle? Zajímavý. Tak, asi jdeme. Ale ne, tohle není dobrý. Tak, máme tu likvidaci. Že bychom to zkusili, tou likvidaci, nebo normálně rozstřílíme. Nevím, co je tak vhodnější, no asi ustřílíme, ještě nám taky zbývá už jenom poslední. Který nás nemůže chytit, nemá vůbec šanci. Tak, já si ještě vezmu ty náboje. A to jsme teda moc nestihli, toho právě pro mě ani nestihne. Nevíme si. Ha, no to chce udělat tuhle likvidaci. Ale aspoň tak, že jo. Dobrý, aspoň mě trochu skropili. No teď až vyleze jenom... Hlava, dobrý. Nice. Tak, jdeme dál. Tak, mi se splnila. Jo, no, docela myslím, že dobré. Další mi se už pouštět nebudem. Jenom teďka máme 25. Já jsem uvažoval o tom, že bychom neinvestovali... Fakt nevím, protože zbraně a tady tohle mě vážně docela láká. Tady tahle ta motorovka. A stojí 75 tisíc, což je fakt docela dost. A já nevím, jako teďka. Zkusíme vylepšení, kolik stojí například. To stojí 15. Přesnost, ty vole, to stojí úplně moc. Novou přebití si vezmem. Já nevím, já to ještě, podívám se ještě na ty zbraně, jestli to není něco dobrého. Hej, 35 zlata. 4. Ty jo, my to máme. Hele, na příští díl se můžete těšit, protože... To si koupím. To si vážně koupím. Jo, počkej, a to máme teďka kde? My si to teď můžeme jak vylepšit nebo něco? Oh, super. No, takže na příští díl se těšte.
Já tu hodím aspoň nějaký tady tyhle ty hovadiny. Příště si vezmeme teda tenhle Vulkan T6 a uvidíme, jak to s ním půjde. Tak jo, sice to bylo fakt za dost zlata, nevím, jak jsem to nazbíral. Já jsem to právě pro mě už měl, ale fakt nevím, jak se to dostalo tady. No a to bude pro tento díl tak vše, takže jestli se vám tady tenhle díl líbil, tak by byl moc rád, kdybyste dal like, popřípadě zanechali na mém kanále odběr, nějaký ten pěkný komentář taky hodně potěší a to už bude pro tento díl tak vše. Tak lidi, čaute!